Dámy a pánové, vítejte na kanále. Mé jméno je Quiller a dneska natáčíme zase God of War a pokračujeme v příběhu, takže budeme muset vykopat něco z naší minulosti, respektive z třetího dílečku, že ano, a vyléčit toho našeho synka. No, vyléčit. Bylo by to správné ho vyléčit, ale uvidíme, jak to bude nutné, protože si chci zajít ještě do Muspelheimu, kde jsme minule to totálně vyfejlili, takže teď, jelikož máme více levelů, tak bychom to mohli už dát, ne? Co myslíte? Mohli bychom to dát nebo ne? Já myslím si, že jo. Každopádně pokračujeme a budeme doufat, že do toho Muspelheimu budeme moct jít, protože pokud ne, tak jdeme do Helheimu. A v podstatě pokročíme hodně příběhu, jelikož ten Helheim není úplně kratoučký. No, hezká bouře tady je. Nás tady chtějí namnadit na něco epického, co se teď stane. To je jasné. Akorát to ty přemýšlíš. To nejsiš ty. Většinou je velmi impulzivní krat. Žádný přemýšlení většinou nenastává. Ajky. Athena. Vzpomínky historiky, let's go. Get out of my head. Co tam je? My ani nevíme, co se stalo na konci trojky vysloveně. Jako jo, plus minus, ale ty podrobnosti to nevíme vůbec. To jsem pak zvědavý, co vymyslí to u Ragnaroku, tady to myslím, bude něco málo, ale nedozvíme se úplně všechno. Jsme úplně na začátku, ne, v podstatě. Úplně na začátku. Jsme doma. Ale tentokrát nenosíme žádný drevo. Teď nejsme drevorubci. What? Debile, ty vole, se tě lag. Počkej, na tebe budu muset. No, nepůjde od tebe, co? Takže já to na vás hodím. A nemám ani Atrea, no. Jsem bez Atrea. Tu ty kokoti! Boom, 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 boom. Asi to by to nebylo moc dobrý pořád používat jenom ten štít, no, v tom Helheimu. Jako neříkám, že by to jako bylo totálně nemožný, jo, ale... Vidím, že by to bylo problematičtější. Nebo... Tak, teď se zpomalnej, idiot. Tak, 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 tak. Bum, bum, bum. Tuc, tuc.
Mimire, mi tady děláš support, jo. To je dokonce ten, ne? To je zlevelapovaný idiot. Jo. Jo, ale on měl recovery tenkrát. Počkej, ne, než... Dudes. Ježiši, tyhle. Já jsem zpomalený, no. Dudes. Další. Tak dál, dvě jenom dva. Z toho jsem docela dost ráno. A slyšel jsem to, slyšel jsem tam ten level up. Už tady je jenom poslední, že jo. Ten, který tam udělal disrespectful level up. Tak, tak. Duc. O, jenom jeden duc. A je po ním, no. To je léčivý kámen? Ne, to byl exp kámen. No, tak jdem rovnitř asi. Jak se přivolal tu sekírku? Tak co, to už to? To nějak extrémně neukryl, ty vole. Yes. Miláčci. To se celkem popraskení, to budeme se to opravit, Burok, nebo Sindri. There's nowhere you can hide, Spartan. No, už začala mluvit. Put as much distance between you and the truth as you want. It changes nothing. Pretend to be everything you are not. Teacher, husband, father. Předstírat? What the fuck? But there is one unavoidable truth you will never escape. Takže my nejsme jako otec, nebo co? You will always be a monster. I know. But I am your monster no longer. Jo, to bychom na něm mohli útočit v pohodičce. Boom! A je to tady, ty vole, ten úžasný jungle, ty ze všech dílů předešlých. Jsme ale... Nesmíme jako být úplně impulzivní, jo? Ono je tady docela hodně. Zas tak crazy ještě nebudem. Musíme si zvyknout. Zvyknout ty čepeličky. No, vidíte, vole, jsem tady chtěl zase použít silný útok, vole, dostám pecky, vole, kurva. Tak, tak. No, nepadám hodně dobře vůbec, no. Bum, bum, bum. No, vole. Prostě, tady vám dají scénu, při který se máte cítit úplně nejvíc cool a prostě, no jo, no, dostanete zbraň, na kterou nejste zase zvyklí. Takže co se stane, dostanete přes píču, když jdete na body hard, že? Pojďte vy svině, raz, do, jo, to je ono. To měl kliku, tuc, jednoduchý kombo, R2, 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 R2.
No, já jdu do prdele. To prdele, ty vole, nechejte mě tady si užít trošičku, ty vole. Mám tady nostalgii. Watch your right? Ty vole, to byla left, vole, tentokrát. Ty vole, uchylové zastratí. Boom, boom. Jo, vy jste takový úplně otravný. Místo toho, abyste mě tady nechali prostě v klidu žít tady. Tak, táhni. Tak. Ani nedávaj juggle už, vole, jak mají ten level. Všichni se tady chtějí zlevelovat. Boom. Boom, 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 boom. Jo, už vidím, ty vole. Já se bojím, že chcípnu zase. Boom, boom. Ty vole, já zase chcípnu. Boom, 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 boom. Boom, boom. Boom. Raz, dva. No, já jsem to nestihl zmáčknout zase do prd. Tak jo, zmrdí, zmrdí, zmrdí. Zmrdí, zmrdí. Myslím, že když je tady hrozně moc, tak dvojka se bude hodit. Raz, dva, boom. Raz, dva, boom. Raz, dva, da, da. Da, da. Bylo to nejdelší kombo, myslím. Jo, jo, nechte mě bejt, vole. Boom, boom, boom. Hezky tady to pěkně tady padáte. Já jsem zvyklý mačkat ten čtvereček, no to jsem teda tak zvyklej. Shit. Boom, boom, boom. Boom, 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 boom. Vidím, jak to mě kdo dá. Tak, tam by měl chcípnout. Boom. Tak, tak, tak. Tak, tak, jedou po mně. Tak, tak, tak. Šlápni na to. Když to podržím, já to nemám ještě. Boom. Ježiši. No, nejsem zas alright, vole. Nejsem alright, zase chcípám, ty vole, kur. Ono je tam fakt hrozně moc, ono se to nezdá, ale oni tam ještě se spawnujou, takže to, co vidíte teď, to není všechno. No, dobrý. Raz, dva, tři. Boom, boom. Boom, boom, boom. Boom, boom. No, nemůžu mačkat čtvereček, no, protože tady Tatrus není. A to tady není, vole. Nice. Tak, tak, tak. Da, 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 da. To nech mě dodělat ten rychlej útok aspoň. To byl rychlej, ten nejrychlejší, ty vole. A nenechal mě. Boom. Jo, teď jsem to stihl, tady ten. Zmáškl jsem ten R2, místo L1. Boom, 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 boom. Já měl bych cípnout oba dva, ale ten jeden ještě tam přežil. Nice. Boom, boom, boom. Tak, tak, tak. Tak, tak, tak. Ta-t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 a. Pojď sem. Ty hajzle, jeden, boom. Tak, tak.
Má to tady nějaký flákače, vole. To tady doděláme. Nějakým rychlým způsobem. No, tak to moc jsem neměl ty zúřivosti, nebo jsem jí vyplejtal debilně. Tak, se divím. 60 snímků dělá divy. Člověk vidí zázraky úplně, když se jedí, jo. To načasování bylo jen tak, tak. Tak, tak, a je to... to hotové, na třetí pokus, nebo kolik. I believe I see a door to the realm between realms over there, in your own front yard, no less. Take the shortcut back to the realm travel temple, then. Jo, tady to jsem ještě nedělal. Tak, teď se můžeme vrátit, že jo? A tady myslím není žádný jako vysloveně poklad. Je mapa aktualizovaná, jenom že tady máme. Čas? Jo, jasně, to je úplně něco, to se musíme vrátit takhle potom. To je Fafnerová skladiště. No, broková dílna, to je jediný, kam můžeme jít. To mi možná fakt to boje nebude mít. Takže mi fakt budeme muset jít do toho Helheimu. Ty vole. Se k nám neteleportuje. Brada. Přeborík. Se jim mlčíme. Ty jsi vtipnej, že říkáš, že víš, kde tě najdem. Athéna, no. Samozřejmě, že z Řecka. Mimir není takovej hloupoučkej. Hloupoučká hlava. Ale hala, už to tam máme. Jdeme dovnitř. Tak. Do Jotunheimu. Yeah. What are those? What are those? I've never seen the like. That's gotta be a family heirloom. No. Nor will it ever be. Family heirloom. My brother and me created Mjolnir for the big idiot. I know from quality. And them? Them special. Them special. Hey, where's the little turd? No, what's the name, he has fallen ill. No. What happened? Aesir? No. The fault is mine. And my responsibility to make it right. Well, we all gotta take responsibility sometime. Huh? Say, what can I do to help him? I can do things. What, I should tag along? No. Your work here is enough. All right. So where are you off to in such a hurry? The realm of the dead. Helheim? Shit, this is serious. Teono. A můžeme něco s tím... Jo, můžeme vylepšit. Okay. Jo, to je jasně. Ještě, že jsme si toto? Počkej, je to ono. To je hlavice čepelí, no, jasně. Hlavice, ale já potřebuju vylepšit čeple chaosu. To nemůžeme. Ale jo, to je to asi nejlepší, co teď jako vytunit. Podle mě dá nám to vitalitu a štěstí, jo. No, není to síla, že jo. Střední šance aktivace výhody, která při úspěšném zásahu nepřítele poskytne auru ohně, zvýší sílu a obnoví malou část zdraví. Tak jo. Nasadit. Je to něco úplně nového aspoň. To nemůžem teď v podstatě nic. Můžeme jenom se vytunit dovednosti. A co by mě zajímalo, sakra, když dáme takhle start, dáme ty dovednosti teda? Jo, samozřejmě, že to můžeme vytunit, že jo? No jasně, tak to chci použít, to vyhození do vzduchu okamžitě. Hned. Rychlý chaos. Jo, během běhu, no. To je nutné. Get over here! Jo, to máme. To jsem sem nepoužíval ani. Jsem si to všiml moc pozdě, že tady to můžeme použít. To další obětování, jo. Okay.
Ty vole, tak to dobrý zakončovák. Jo, zabíření AR2. Pěkný. Velmi pěkný. Co tady mám, ty vole? Jo, že mám něco nového. Nic moc teda. Ale co se týče tý sekery, jako jsme blízko na vytunění, čověče. Jsme blízko. Ještě máme, potřebujeme nějak 4. 4000 necelý. A můžeme si to vytunit. Jo, jdem tam, ty vole. Jdeme do Helheimu, ty vole. Budeme dělat příběh. A zase vidíme to. Omega. Omega. To je prostě symbol God of War. Muspelheim. Asgard, to bude asi ještě v tom Ragnaroku. Helheim. Helheim. Jo, jdem tam. It is done. To tam nebude moc použít. To tam nebude moc použít. Až se kýrku. Se mi zalíbila, ty vole. Na začátku je hrozně nudná, ale ty vole, teď jak máte ty dovednosti na ní, tak je to úplně... Ach jo. Tak co, budeme používat to, co jsme používali v minulých dílech. Čepele chaosu. Je to hezky pořešeno, tu animaci, no. To je takový zdlouhavý možná. Ale aspoň tam máte hezké efekty, hezká animace. To v Santa Monica umějí. Velmi dobře. Tak jo, jdeme dovnitř. Jdeme otevřít ty veliký brány. Velikou bránu otevřeme. Chci vlastně říct velký vratále. Bohužel. Řekne něco? Neřekne, jenom že bude hlídat naši záda. A co máme dělat, vole? Ty vole, teď to vypadá nějak... Jak velmi studeně. Is this the bridge Freya spoke of? No, we're still on the realm travel bridge. We're after the bridge of the dam. Až potom, že? Dead use it to cross into their permanent home, the city of Helheim. The bridge keeper who minds admission, he's the one we want. Just follow this bridge. Should lead us straight to him. Follow this bridge. A tady hra, this place again. To je kombat asi, já to nemůžu zmáčknout. Jo. Počkej, takže když dáme. Ty vole, hustý. Bum. Bum. Já jdu dál. Ježiši Kriste, ty vole. Ty mě bej. Tak, tak. Ne, ty vole, ty mě zpomalujete. Bum, bum, bum. Je to mě již v pohodě. Bum. Tak, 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 tak. Tak. Něco cítím. Tak, tak. Už to vidím, jsem viděl, co tam dělal. Ještě jedno, viď? Bylo, on má normálně 6. level. Jeden, dva, tři. Raz, dva. Ty máš životu, ty vole. Ty máš životu. Já nemůžu ani přitáhnout. Jeden, dva, tři. Táhání do prdele. Tak, asi štuhej. 6. level, ty vole. Na hodně dlouho. A teď se tam můžu vzít tamto věc, co jsem tam našel, ne? Že ano. Samozřejmě, že ji nemůžu vzít, vole. Tak jo. Od sem, vole. Bum, bum. Bum, bum, bum.
A jaký zbyl. Tak teď můžu zpátky konečně vzít tu jednu věcičku a budu doufat, že to nebude hovno, protože jestli jo, tak ty vole. Co to bestiář? Pán plenitelů z Helu. Když ještě byli naživu, museli to být velice silní plenitelé. Když jsou teď mrtví, jsou ještě silnější jako plenitelé z Helu. Ty vole, kámo, ty vole. Ty vole. Atreus, ty vole, tady není a stejně tam ty vole, v tom deníku jsou hodně hovna. Nebo to psal Krat, vole, proto to je tak hovnový. Ještě víc horší, ještě víc hrozný, než kdyby to psal ty vole Atreus. Počkej. Dobrý. Tady máme čestku, vole. Čestka, čestka, čestka. Hele, mese, lehkinuj. Nice. Útok v běhu, který zasáhne nepřítele v ohnivým štítem a způsobí malé spalující poškození. Let's go. No, jde to. Je to teda kombinace v podstatě toho štítu, respektive. No. Prostě vytuní to ten štít. Co to je za... šmejdy. Jdem dovnitř. Dobra. Ježiši, zpomalujou. Tak. Tak. Jo jo. A to nás... jo, stihlo jsem to. Já si myslel, že to nestihnem. Tak, bum, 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 bum. Pojď nahoru. Vás budu dát pořád nahoru, šmejdi. To užijte tam nahoře. Tak, tady to můžeme taky spálit. Jsme celou dobu měli něco, co to může zničit, ty vole, no Krat, vole, byl takovej. No já to nechci používat, protože ta moje minulost ta nebyla taková svatá. No vole, jak by mu to pomohlo tady? Ty vole, kreten. Tak, tak. O to zpátky po něm. Ty vole. Tak se hodně proletěl. Tak, tak. Tak, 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 tak. Jo, jo. Jsem debil. Tak. Ježiši, ty vole, no, tak to bylo dobré kombo. Ježiši, ty vole, já jsem... lol, já jsem tady na to pěstma. Ty vole, ještě jsou tak otravní tady ty vole šmejdi. Dobrý. Ani hovínko. Takže oni když skáčou, tak oni jsou v takovém debilním stavu, že je možná týkáčko? Je to možné? Měl jsem to všiml. Beru hápka, beru hápka. Tak, tak. Disrespectful celkem. Raz, dva. Pojď sem, ty musíš umřít okamžitě. Tak. No, do prdele. Ježiši. Ježiši. Behind me, no vole. Behind me, vole. Já jsem nemohl ani otočit s tou kamerou. Bych musel zmáčknout tu šipku dolů, myslím. Já nejdu dovnitř, já musím jít zádu. A budu se přitahovat, srdaně. Ježiš, on mě fakt na mě skočil. Jsem to povedlo. Ty vole, on po mně skočí někdo, kde je skoro mrtvej. To neser mě, ty vole, hoku. Bum, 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 bum. Jo. Ta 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 ta. Bum, to... ach jo.
Dobrý. Tak, tak. Jo, dobře jsme mohli. Dobře ti tak, ty hajzle jeden. To je špatně, ale. Je to hodně, no. Without the Valkyrie to sort and cull them, hell is overwhelmed. Putěr z Helu. Tito tvorové bez tváře jsou velice agresivní a nezdráhají se rozeběhnout přímo proti nám. Zjevně ovládají nějaký druh ledové síly, kterou pozorujeme u tvorů z Helu. Pod otcovými čepelemi i hned zemřou. Takže to píše Aptrus, ale on tady není, ale. Tady kouká z televize, ale. Má nějakou televizi. Je to Spectator, hej, se nemůžem dostat asi, co? Tady nikde není nic dalšího. Jdem tady to odporit. Tak, tak, tak. Hele, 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 hele. Tady máme cestu. Co to viděl hned, Mimire? Víš, jak se všímám věcí tady? Jsem velmi obezřetný. A jasně, no. To asi nemůžeme projít rychle. A na to nechce riskovat. Ani to nejde ani. Cokoliv mačkám, tak nejde. To není jak v trojce a ve dvojce. Ježíš. Táhni do prdelky. Bum. Ty vole. Au. Ty vole, já nemohu nic dělat prostě. Tak, dobrý. Táhni. Měl bych to první dělat takhle, a takhle, ne, tak ne. Je ty zádeček, zádeček. Oni v typech píšou prostě, že abyste dali omráčení, tak musíte buď to pěstma, anebo atravema šípama, ale nic se nepíše o tom, že když útočíte dozadu, tak to, že to dává taky omráčení. To si musíte zjistit asi sami prostě. Tyhle. Ty mě sereš. Jsi tak otravný. Da, da, da. Už přestaň. On se prostě brání proti tomu. Tak je to v pohodě, ale já nemůžu přitáhnout hned. Možná to nemá smysl, kdo ví, já jsem to jenom tady experimentoval. To byl se štítama, že? Plenitel z Helu strážný. Je to plenitel z Helu, ale nosí sebou štít a ví moc dobře, jak ho použít. Jak se zdá, nejsou úplně hloupí. No nejsou, no, jsou docela inteligentní, co se budem. Nenechaj se přitáhnout, šmidi. Tady taky ještě něco je. Hele, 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 hele. Máme další? To je pán plenitelů z Helu. Když ještě byli naživu, museli to být, jo, jasně, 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 a to nový. Tihle nepřátelé dovedou odrazit otcové útoky ledovou sekerou. Aby omráčil, bude muset použít své, no, tak to jsem použil předtím pěstě, vole. Teď použijeme čepele. When we killed the Reavers near my home, they came here. How did they return so quickly? Time doesn't move the same between all realms, especially where the spirit world is concerned. Like the light of Alfheim. The opposite, in fact. The Lake of Souls feels faster than Alfheim time, but Hell is much slower than Midgard. Sorry, I'm sure that's confusing. If we will be back to my son all the sooner, that is good. Ah, aren't you a quick study? Učinlivec, aha, počka. Ještě? Dobrý. Tak. Tak, stojím, tady využiju tady to.
R3, let's go. Hoď to tam třeba. Tak, tak. A musím do prdele. Umřel teda? Jo. No, můžeme přitáhnout, když je zlevelovaný. Tak, tak, tak. Tak, tak, tak. Tady to sundáme, tady to taky. Bum, bum. Hele, zuřivost, to se bude hodit. Pane bože, kurva, já jsem se stal dolů omylem. Bum, bum, bum. Bum, bum. Bum, bum. Ještě, já tady to. Ani hovno, vole. Zvalkýra mě naučila něco nového. No tak ty vole, já jsem měl stegro, no. To bylo úplně na hovno. Musíme si hoši zvyknout teď. To tam budou, tam přibydou noví nepřátelé. Takže hned prostě, jak tam přibydou, tak změnit taktiku. Dobrý, tak tak. Bum, bum. Bum, bum. Bum, bum. Do zadku dostávám. Ne, musíme dát ten silný útok vždycky. Tak. Musíme dát tady to. Dobrý. Tam jsou, musíme dát bacha, bacha, bacha. Já bych hrozně rád dodělal. Já chci to dělat. Já tě chci dodělat. Ne, ty vole, já jsem ho sice jsem ho dodělal, ale fakt jsem chcípl, protože se tam namnožilo hrozně moc. A měl jsem se stát za svým slovem a vrátit se na tam ty zmrdy. Tak, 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 tak. Dobrý. Viděl jsem to, ale myslel jsem si, že to nepřijde tak brzo, ta rána. Behind me. Já si asi to přitáhnu, ty vole, to není možný tady to. Já si asi přitáhnu. Tak sem. Tak, tak, tak. Jež. Bum, bum, bum. Pojď sem. Dobrý, jsme výborný. Bum, bum, bum. Ježíši Kriste. Bum, bum, bum. Dobrý. To taky dostaneš. Tak, tak, tak. Tak. To. A dostal. Ne, do prdele. Já jsem dal omylem ten dlouhej. Tak to hodně nasere, no. Pojď sem. Kolik vás tady je, pro boha? Ježíši Kriste! Tak to bylo strašné. Oh my god, ty vole, tam rozděl ten debil. Ty vole, co to bylo? To bylo IKáčko! Chtěl by to tu zuřilo, celkem. Ty vole, to je range, to je range, to je range, vole.
To není tak kakaný range prostě, to je dobrý range. O to po něm, vole. Ještě se tady objevil jeden, ne, že? Já se ne... On to dělá taky? On jak je vylepšený, tak to dělá. Já se to ani nečekal, že to... Ty vole. Ani úsok neum... Ježiš, já jsem zase nestihl zareagovat. No dobrý, no, dobrý, ty vole. Jde přitáhnout, to je ten kretén? Nejde, no. Co jsi to myslel? Jako dal to damage, ale asi jsou lepší komba na něj. Dej mu ten stůl! Jdem hned po něm. Dobrý. By to mělo být snad jednodušší. Nevím, no. Nevím, jestli to bude jednodušší. Bude to pain. Ty vole, really? O to tam po ním, vole, po něch všechno. Ty vole. Hrozná stražka, to je ta část. Víkend z Helu. Otec se může úskokem vyhnout jeho palcátům v závislosti na typu švihu. Jeho horizontálním švihům je nejlepší se vyhnout úskokem dozadu a vertikálním úskokem do stran. Ty vole, tak kudy můžu jít tady? Mám víc. Age. It is dishonorable to grow old. Well, never too late to go out fighting, I suppose. Je tam ten havran. Nice. Já se tady mrknem, jestli jsme tady něco nevynechali. O to jsme přišli dolů, že jo? Ale proč jsem teda mohl? Já se ještě mrknu nahoru. Protože já jsem tady mohl něco zničit, že jo? Jo, tam je nějaká truhla. Je na druhé straně. Už to vidím, Tak. Co čo teraz? Půjdeme teda zpátky dolů, musíme takhle jak idioti. Tamto truhla nevím, tam bude zapomenutá asi. Já nevím, jak se k ní dostat. Já si nemůžeme ještě, to až zpátky asi. Já slyším dalšího havrana. Tam ten jeden, ten je tu, hej, to vím. Ale tam má něco. To nedosáhnu, takže musím tudy. Tudy musíme, boys. Co se stalo? No jasně, ty tam můžeme se dostat. Už máme přístup. To je tu část asi dali ty vole, to je ten celkový Helheim. To jsme dali asi kvůli tomu, aby jsme si vyzkoušeli, jaký to je hrát bez Atrea. Jak by vypadal God War bez Atrea? I don't expect it will, though I don't suppose it will make things any worse either. It'll be one less obstacle for the living to reach the inner sanctum of Helheim. But who'd be mad enough to go there? Já koukám po tom havranovi, ale nic nevidím. Kuba. Dobrý. No tady té straně můžeme ještě někam jít, že? Ale to je asi... To je hlavní cesta? Asi jo. Teda když půjdeme sem. Oh shit, no to až pak satrem, no. To já nemůžu, to já nemám žádnou moc na tady to. Takže jdeme tudy. Tudy jdeme. Bridge of the Damned. And there's the keeper, making sure the dead are really dead. Počkej, to je...
That totem contains a powerful source of magical energy, the very power of Helheim itself. But what you want is his hand. Just take it and we can leave. Tak to bude easy, ty jo. You can do that, right? Tak, tak. Tak to bude mít hotové za chvilku. Troll otrok. Musí hlídat tady tu část. Oh shit, oh shit, oh shit. Čiže jsem se bral, ne? Ty idioté? Slyším. Co dělá? Ježíš, on to může hodit ty ptáka přímo, jo? To je pan otravnej, ty vole. Ach jo, co jsem měl dělat teda? Dobrý. Nice. Vyhnuli jsme se. Tady máme léčivý kámen. Au, debil. Co tu dobou je? A? What the fuck? Ajejky. Musíme se bavit. Tyve, nechte mě bejt, kurva drát. Tady máme léčivé kameny. What? Další, jo? Au! Boom. Pojď sem! Jež, jenom tím, že zařval, tak tady máme další idioty. Ne, tva kolečko, že? Nice, juggle. Já jsem to slyšel. Au! Kurva. Já potřebuji vidět na něj. Jemu neblízko. Zase. Au. Vždycky tyhle odprej se dozadu. Tyve, co s tím nesere, ten týpek? No je to na hovno. Au. Jsi po něm, on je tady zlo největší. Ty vole, hoši, to je moc, tady ten boss. Ale nějak asi taktika by byla, no, jako je dobře, musíme utočit na ně taky, jo, to je samozřejmě, ale hlavní průser je ten troll. Ale máme dobrý checkpoint. Tyhle dobrý aspoň teda, jsme ho jednou hitli, jdem optimisti, ty vole. O, kolečko.
Ježiš, já jsem nevěděl, že budu dělat tady to. Tady seš. Ty vole, jsem použil moc brzo asi. Ach jo, ty vole, to té flusance nemám rád. Aha. Ten křížek se měl zmáčknout. Já jsem nečekal, že použije takový útok. Ty vole, i když jsem byl schovaný za ním. Já jdu k němu. On se teleportuje. On se teleportuje a hned střelí zase. No samozřejmě, ty vole. Tak jinak. Ježiši, ty vole, já nevím, co mám dělat proti tady tomu. Asi možná to prostě odrazit, že jo? Co děláš, ty vole? Pořád se teleportuje jenom. No já jsem byl zpomalený, takže já jsem nemohl nic dělat, sorry hoši. Byl jsem hrozně zpomalený. Udělal jsem správně, ten jako to prostě uhejbnul jsem, ale bylo to hrozně pomalé. Takže zase takhle. Musím hitnout asi jednou, nebo já nevím. Tak úplně. Ach jo. Prost. Co jsem měl dělat? Já jsem byl zpomalnej, vole, to byl šachmat. Co děláš? Zase tam spawnuješ? Tak. Jdeme do něj hned. Ty vole, tak to bylo na hovno. Chci držet odstup, to je nejhorší. Já to nechápu. Tady ne, za mnou. Tady seš. Ty dostaneš tam ten stun? Já to ti jenom uhejbat. Jasně. Jasný. Ne, ty vole, zrovna! Tady seš! Tě vidím! Ty vole! Vychcánej jeden! Se teleportoval, že jo? Kdo s tím nesede, krapku? Dobře to zakončil. Now the heart, brother. You'll have to get your hands dirty. To tam vidím něco, co mi připomíná God of War 2, vole, tam ty Phoenix, no to je. Tady jedna. Zase R1. A máme to.
have the heart. I need nothing more. You're set. Better not to linger. Check now. Kaiki. Zeus. Zeus. Zeus? My father. Your father was Zeus? Well, that explains a lot. What is that place? Never go there. Understand? How is he here? That is not possible. Iluze. Matugrhelsson. Matugrhelsson známý jako syn Helheimu a strážce mostu. Jak se zdá, narodil se v Helu a byl zde i vychován. Vyrůstat v kmeni trolů asi nebylo jednoduché, ale vyrůstat v Helu muselo být ještě horší. Just an illusion. Hell's known for torturing its inhabitants with their own past. We should focus on getting back to your son. Jasně, to dá smysl. Co pak to máme? Plamen chaosu! Takže si můžeme vytunit čepele chaosu. Yes. Je to malý plamen, který nemá žádný zdroj, ale hoří ve všech směrech. Vytvářený je z velkolepých bitev. Používá se k vylepšení čepelí chaosu. Yes. Vlastně, ještě tři tady jsou v té hře. Kurva. Tak, dobře. To bychom mohli vzít. Taky. Potřebujeme se vyléčit, ty vole. Co se stalo na kláračku? Co je tady to sakra? Jo, to můžem. It's cold. Real quick, give me your blades. Why? Yeah, I said I'd help you and I aim to. Come on. Ty vole, ten je všude. Equipment's in Midgard. Be right back. Yeah. You don't suppose he'd nick those, do you? There. You're ready for the winds of hell. Just target this magical glow you get here with your blades and throw. Počkej. Vichry Helu. Vichry z Helu jsou velice nestabilní, ale lze je držet polapené pouze na 10 sekund, než se vrátí do své poslední větrné pasti. I sometimes wonder if there was once some sort of accident in his brain. We have been away too long. To jo, já se teď mrknu ještě sem. Stejně něco není, ale tady asi je guano. Proč to vypadá jak God of War 2, kurva, tady to. To byl taky most. Ba, to je nějaký easter egg, ne, God of War 2. Tak. Takže to můžeme i aha, až to chápu. Makes sense. Takže tady mi to spadlo, jo, teď jenom musíme to ukrást. Berem, hráme to sem. Nice, to se otevře hned samo. Ježiš, noční můry tady toho typu, jo? Tady zrovna. Je to všechno? What the fuck? Jako, jaký to mělo smysl? Nás tady chtěl rozehřát nebo co? Když můžeme, můžeme nahoru. To je ta nová noční můra, že? Ledová noční můra. Tyhle noční můry používají stejnou ledovou moc, kterou jsem viděl používat nemrtvé z Helu. Pokud nás zasáhnou, tak nás svými kouzly zpomalí. Jasně, to příště. Tady, to je asi jenom na výhled, nebo by to nemohl být nějaký havran, že? Tady ho nevidím. Takže pokud tady havran je, tak prostě nevidím. Tak z toho nespadlo nic, respektive žádný léčivý kámen. Jo, tady to si jenom přesunem. A
co tady dole? To nevypadalo, že tam můžu jít. Nice. A můžeme jít zase dále. Boom. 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 Ježiši. To je ten idiot, že? Ten za to může. No já nevím, mě to je zpomalé, já se nemohu nic dělat. Ten Brok nám taky mohl třeba vytunit ty čepele, vole, to by bylo třeba super. Víš, ono nám to dalo, ono nás to dalo odtud. Vývojáři jsou vtipný, ty vole, velmi vtipný. Co tady dovolujou ty vole na mě? To nemá range. Dobrý. Hodně dobrý. Máme to, že? Ah, jsme šikulové. Víte, jak nám to jde, sakra. Říkaj, tady nahoru zase můžem. A to je zase poratra. Ale můžeme sundat dolů. Ne, to nikde jinde. Když tam potřeba. Když ten Atreus tady bude použitelný skoro všude. Užitečný velmi. Užitečný chlapec. Tady nic. Dobře no, tak jdeme zase dál. Zpátky. Zeus byl tvůj otec? Ne teď. Musíme fokusovat na vyhlášení. A s tím nemůžu nemůžu. Just contemplate that little nugget in silence then. Jo, přemýšlej o tom. To ti povoluju. What? Jo, čekat. Co takhle? Jaha. Kde by se to dalo otevřít? Je tu něco ještě? Třeba havron nebo něco? Ne. Není. Bohužel. Ale mese, tady vidím něco dalšího. Tady. No jo no, trulička. Pojď sem. Pevná Svartalfheimská, nevím o co, to nemůžu vyslovat, to je hrozný. Ježiš, on tady čeká, vidíte toho zmrda? Teď se tam krásně hladí tu svůj čepel obrovskou. No tak pojď sem, ty kokot. Debil jeden. Dobrý, jdem od něj dál. A už je to dá větší damage. Boom. Nice. Dál od něj. Ježíš, já jsem to podržel. Jasný, chápem. Tak, nemůžeme udělat tady to. Tak umřel, ten byl jednoduchý teď. Co pak z něj spadlo, ty vole? Smrtící válečné rukojeti. V zástěvčeně hlavice čepelí. Aha. Nízká šance aktivace výhody, která poskytne dar síly. Při úspěšném zabití Sekirou, když to porovnáme. Jo, máme to docela dobrou. Máme jako fialovou, že jo, to je lepší. Ta legendární předmět, to je lepší než nějaký vzácný předmět. Takže asi ne. Takže tady máme nějakou další radu.
cestovatel z Hellu. Nemrtví cestovatelé jsou mnohem agresivnější než jejich obyčejní příbuzní. Útoky na dálku nejsou snadné, protože se prozeběhne přímo proti nám. To jsem dělal. A to je ten byl docela slabý, protože už jsme bojovali proti nějakému, který byl silnější. Protože tady máme něco ještě. Moment. Jde sem. Čemu to sakra je? To byl asi na začátek, ne? Ježiši Kriste. Pojď sem. No, teď si tady aspoň ochutnáte, jaký to je. Ale mě to trefil. Ježiši. Ne. Ach jo, vole. Co to bylo? To jsou ty silný, ty těžký útoky, že jo, ty R2. To je sebevražedný. Ty vole, ono to nedosáhlo. Nech mě, vole. Ty mě serete tady všichni. Jau! Já se to nestí zmáčknout. Jo, je to konec, vole, kurva. Ježiš, ono mi to tam zamířilo někam úplně na hovno. No já nemůžu nic dělat prostě. Ta noční mura tam něco dělá za píčoviny. Ta nebyla tak nebezpečná a stejně, vole, jsem na ní zareagoval. Jo, on je vysoké level. Tak. Třetí, tak. Jsem ty zmrde. Do vzduchu s tebou. Tak. A je to. Takže my to budeme také posunovat, předpokládám. A to máme oči kámen. Ledová noční mrze zase tady máme to radu na někoho, na koho nepotřebuje radu. Když otec svrhne svoji sekeru na noční můru, přitáhne ji tím blíž k zemi. Pak jí může útokem blízko dorazit. Ach jo. Prostě opět k ničemu rady. Dobrý, já jsem stihl. Stihli jsme to, boys. Tak. Ježiš. Tak, táhni. Tak. Jau. Bum. Hoříš. Táni do prdele. Dobrý. Drž si odstup. Hajzle, jeden. Tak, další tuhej, tady to se mi ani nezresetovalo, to se mi teda zresetovalo. Právě že naopak. Ježiš, kolik jich tady je, boha. Nenechaj jim tak odejít, co? Behind me? Jo. Pozdě. Dobrý. Ty vole, zmrdi. Pojď sem. Nice. To berem. A já se tady koukám. Jak budeme tak přenášet ty vole tam ty... Vy víte, co myslím. Hej, tam to dám, už to vidím. Tak, neserte mě. Tak.
Já, kurva. Ano, hodně big slow. A snad všechno zatím? Snad všechno? Doufám, že jo. To je tady někde dole, ne? Tam to je nějaká kravina. Jo, tady to je. Tam bude truhla, 100% tam bude truhla. A doufám, boys, že tam bude nějaká kvalitní truhla, nějaká perfektní. Že tady už nic jiného není, že jo? To je jediný způsob, kde to využít. Nebo jediný místo, kde bychom to mohli využít. Tak, teď jdeme zase naspátek jako kreténi. Já jsem právě toho nechtěl tady všude jako používat, protože ten checkpoint je vždycky na začátku, nebo aspoň tak to vypadalo, že bude. Takže to uděláme také zpětně. Pojď sem. Tak kam to dáme, tady to druhé. No to je tam, už to vidím. Musíme si taky být jistí, kam to dáme, že? Takže sem. A to další dáme kam? O, já si nesmím, jestli to vidím. Vidím prd, prd, prd. No, kam to dáme, ty vole? Kam, kde si uložíme? Dámy a paní, já vidím ano. Možná tady je lepší výhled. Jo, tady to je. Už to vidím. Takže... takhle. Musíme to vždycky najít předem, protože nestrácíme zbytečný čas. Nice. Super. No příště to využijeme kde? Protože to není někde hrozně daleko. Tady? Jo, tamhle to je. To je dobře schované. Nice, máme to. Nice. A předposlední je kde? To bude předposlední teď. Nás bude čekat předposlední. Ale aspoň předpokládám. Jo, tady to je, už to vidím, už to vidím. Tak se na to stihnem, to je docela dál, než normálně bejvá. Pojď, pojď, pojď. Let's go. Utíkej, kraté, utíkej. Ty, já jsem se koukl špatně. No, to je tady. Já jsem zaváhal. Šup. Ne! Ach jo, ty vole, to se nemyslí vážně, ne, s tím time limitem. To musí jít takhle, ne? Jo, tak je to tak musí. Tak to půjde v pohodě už. Tak to půjde už. Nice. Teď to stínem snad. Jestli ne, tak mě jebne, vole. Takže takhle. Vole, a teď budeme běhat jako život. Jako život. Jo. Tak co pak tu máme? A to je zase lehký. Už nemáme tvoje těžký, to nemáme ještě. Kruhový útok s rozmachem, který zasáhne všechny nepřátelé poblíž. Jo, ten je dobrý. A vytunit to můžeme? Já bych ho vytunil. Hned to vytuníme. A i další, jo. Prodlužuje dobu trvání útoku. Značně prodlužuje dobu trvání. To se bude hodit. Sice jsem to nevyužil na tu sekírku. Takže tady to můžeme zkusit hned. Že on to dává stůl, ty vole, to je nechutný. To je hodně dobrý. Jo, tak já jsem spokojený. Tohle to stálo 100% za to. Well. You made it. Better get home to your boy already. Jo, ale já jsem si taky u tebe něco vytunit. Vylepšení čeplech, čeplí chaosu.
Počkej, ne. Počkej, čepl tady, čepl je chaos. Super. Takže runový útoky budou dát větší damage, no. Jo, že budeme, tak to je hlavně asi o tom, že nám to zpřístupní ty vylepšení. Jasně. Robit. Co nám to tady umožňuje? To všechno je vzácný, ale my máme legendární výstroj na hruď. Budeme se pak do toho musplhajemu někdy, jo. Bohužel. Teď nic skupovat se asi nevyplatí, předpokládám. Ale ještě se mrkne, nebo ne. Stejně všechno bude struhel. Všechno, vole. Má... Ne, to nemá cenu. Musíme jít tudy. Ještě se mrknem teda, co můžeme. Tady ty dovednosti, že jo? Tady to máme nové. Měřivý chaos. Stiskni R1. Stiskem R1 provedeš mocný útok, který zasáhne všechny nepřátelé konkrétně. To je jako, že to zmášu poprvé, jako tam nejsou detaily, ale jako kupuju to, už jsem to líbí. Jo, to je, tady vidíte přesně, během předposlední útoku a tady, no tady nic, vole. Tady během předposlední útoku, tady to se určitě hodí. Tam, no tady to nemáme, tady to je to obětování, jasně. Tak, to je všechno, že jo. Jo. We shouldn't delay, brother. It's straight back to Midgard with that heart. Jdem do Midgardu zpátky. Jo, to musíme dát trhaň. To je rychlý, tady nemusíte s tím točit jak čuráci. Ještě mu rozumíš zase. Yes. Oh, don't mistake me, brother. From what I heard, the Pantheon had it coming. It's still a bit to take in. I knew you hate gods, but you really can't stay away from them, can you? You must say nothing to the boy. He must never know. Bollocks, brother. Bollocks. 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 He has to know. He'll never be whole without the truth. Look, I get it. You hate the gods, all gods. It's no accident that includes yourself. Ne, jo, no, jsme taky bohé, v podstatě. You see that? He feels that. He can't help what he is. He can't begin to help it because you haven't even told him. It's all connected, man. You will tell him nothing. Very well. Well, Mimire, budeš držet hubu. Dobře, pánové a dámy, tady bychom to měli ukončit, jelikož jsme chtěli udělat celý, no, ono tam něco zbylo v tom Helheimu, my se tam vrátíme, ale většinu toho Helheimu jsme stihli. Tím pádem to tady zakončuju a uvidíme se zase příště u jiného videjka nebo u dalšího dílu této série. A pokud jste ještě neučinili, určitě omrkněte můj druhý kanál, kde naleznete všechny zajímavé klipy z mých let's playů.